Představte si pavouka. 8 noh, kusadla, zadeček a tam se hodí kříže, že? Ho? A voilà, máme našeho nejznámějšího pavouka. Dokonce ho najdeme v části Severní Ameriky, v Ázii, v dětských knížkách a vlastně neznám nikoho, kdo by jej nikdy nepotkal. Takže, přátelé, myslím si, že je nejvyšší čas podívat se na tohoto ikonického osměrčce pěkně zblízka. Kde na něj narazíme? Určitě víte sami. Lesy, louky, zahrady, tam všude je doma. A všude tam si tiše v podrůstu, na plotech. Nebo klidně i na oknech. Vytrvalé staví svoje sítě. Barvu mívá oranžovou, na červenalou až hnědou. Někdy je spíš šedý až do žlutá či do zelena. Každopádně na baňatém zadečku se mu rysuje typická kresba bělavého kříže. Máš sper na zadku a oni v tom vidí nějaký special symbol. Ze spodu této části těla můžeme pozorovat dvě žlutavé skvrny a pod nimi tři páry snovacích bradavek. Celkově je zadeček nápadně velký, hlavně u samiček, které jsou obzvlášť macaté v době před nakladením vajíček. Tělíčko bez noh je u nich klidně až 2 cm velké a samečci, o trochu menší jedinci, dorůstají do přibližně 1 cm. Myšleno stále jen tělíčko. Krom toho má křižák hezky chlupaté, pruhované a dlouhé nohy. Tento druh si tká ploché sítě, většinou orientované svisle, a křižák na to má rafinovaný postup. Na začátku stavby napne vlákno mezi stonky dvou rostlin, například. Pak z jeho středu natáhne napínací vlákno svisle dolů a na to do všech stran vytáhne další paprsky, klidně i 30 vláken. Na tuto základní konstrukci pak položí první spirálu, pomocnou. Ta jej vede při hlavní části, snování lepivé lapací spirály, kterou rozprostře po celé kruhové ploše. Mimochodem, mladší pavouci je pokládají více vedle sebe, nahusto. Do samotného středu sítě si však pavouk lepivá vlákna nedává. Tam si totiž nechává místečko, kde usedne, položí nohy na paprsky pavučiny a čeká na vibrace. A nebo se schovává někde v ukrytu poblíž, odkud má potom natažené takzvané signální vlákno, které kontroluje prvním a druhým párem noh. Každý den i noc si síť opravuje. Staré nefunkční části zkonzumuje a poté nahrazuje novými vlákny. A mimochodem, taková výstavní pavučina může mít v průměru až 0,5 metru. A to myslím jen tu spirálovitou část. Pravděpodobně jste už slyšeli, že pavoučí vlákno je nejpevnější přírodní materiál vůbec. V přepočtu na svou tenkost a pružnost je odolnější než vlákna neprůstřelné vesty. Lidé se dokonce v minulosti pokoušeli o velkochov pavouků, kteří by snovali tento úžasný materiál, ale bylo to hrozně nepraktické, nákladné a děsivé. Dnes se ji snažíme vytvářet uměle, nebo prostě jinými cestami, ale pořád marně. Křižáci se živí vším, co jim uvízne v síti a co zvládnou rychle kousnout a jedem usmrtit. Pokud je kořist větších rozměrů, vyčká pavouk, až se oběť zaplete do vláknité pasti a až poté se ke kořisti přiblíží a ochromí svým jedem. Usmrcený hmyz zamotá jako mumii do smutku a odnese do úkrytu nebo do středu pavučiny. Do těla hmyzu také vypustí trávicí šťávy, které potravu rozloží a křižák si ji pak pohodlně vycucne jako takové smutíčko. Buď hmyz rovnou poslouží jako potrava, anebo si ji křižák nechá zamotanou na později. Taková pavoučí špajska na horší časy. Během srpna si dospělí samečci přestanou stavět sítě a lovit hmyz. Místo toho se věnují jedinému úkolu – najít vhodnou partnerku. A to doslova na síti. Jo, pavouci se takhle seznamují mnohem déle než my. Když pavoučí mládenec najde síť se samičkou, utká vlákno, které na její síť připojí. Na vlákno pak brnká jako na strunu a informuje pavoučici, že se nejedná o jídlo, ale že přichází nápadník. Pokud vibrace samičku nalákají, dojde k páření. Samec má na konci makadel pouzdra se spermatem, která rychle vsune do pohlavního otvoru samičky. Velmi romantické. Tomuhle frajerovi se podařilo skokem uniknout. Většinou však páření končí klasicky po pavoučímu. Sameček bývá zabit a sežrán.
svůj úkol už splnil a tak samičce poslouží jako výživná potrava pro tvorbu vajíček. Odborně se tomu říká sexuální kanibalismus. Drsný je svět pavouků, že? Asi za měsíc samička vytvoří v blízkosti pavučiny hnízdo s kulovitým bílým kokonem, do kterého naklada rovnou několik stovek vajíček. Matka u kokonu zůstává několik dní, případně ji opravuje, ale nakonec péči o vajíčka odevzdává osudu a přirozeně hyne. Vajíčka zimu přežijí. Pavoučci se líhnou na jaře, drží se zprvu pohromadě, ale po pár týdnech se rozlezou po okolí. Uvolní ze snovací bradavky hedvábné vlákno a nechají se unést na nové místo, kde začnou svůj vlastní samotářský život. Následující zimu křižák přečkává ještě jako půlcentimetrová nymfa a dospělosti dosáhne až v příštím jarním období. A klasická otázka na závěr. Co se stane, když nás náhodou kousne? No, nic zvláštního. Kousne ti kolikrát, kůže ani nepronikne, když už trochu zabolí, kůže zrudne. Ale jejich jed není pro člověka fatální. Ostatně slouží k usmrcení hmyzu a ne ke sklení tak velkých savců, jako s námi. To už je ke střípku poznání o křižáku obecně všechno. Pokud vás baví pavoučí tematika, můžete mrknout na video se skákavkou nebo zjistit, kdo se schovává v květech rostlin. Tomuhle videu můžete dát like, hodit odběr kanálu, že jo, znáte to. No a já jdu konečně umýt okna. Posuneš se křižáku trošku? Ne? Tak já ti pomůžu, jo? No?